Zvu vás do kurzu ve středisku Praha Hostivař, kde se můžete připravovat na studium na českých vysokých školách zaměřených na technické a ekonomické obory. Proč studovat právě u nás? Těch důvodů je několik. Jednak na vás čeká tým vstřícných a zkušených pedagogů, dále na vás čekají nově rekonstruované a plně vybavené učebny, dále můžete bydlet, studovat a stravovat se na jednom místě v našem univerzitním kampusu. No a zajímavá je i lokalita Praha Hostivař. Odsud je blízko do centra Prahy, ale zároveň leží středisko blízko zeleného lesoparku s přehradou. No a až ukončíte naše kurzy, můžete pokračovat na vysokých školách, které mají dlouhou tradici a umísťují se na vysokých místech světových žebříčků. No, já jsem rozhodla studovat v Čechách, protože to je zahraničí a já jsem chtěla zkusit, jak je to studovat v zahraničí. Vybrala jsem JPK Hostivař, protože to je největší organizace, která může nabídnout nějaké technické obory, například matematiku, fyziku a informatiku. U JPK vystudoval jsem všechny ty termíny a na univerzitě měl jsem prostě lehčí práci než jiné studenty z Ukrajiny a z Ruska. Naši učitelé vždycky chápou, když студенты навины, а начинают с нами играть никакие игры, учить это чешские игры. Наши учителя са такие энергические, а всегда додавали нам энергии, а то, как, мыслим, что это не дуже житейше вещь, когда мы имеем никакое учувание. Teďka studuji na ČVUT, na fakultě biomedicínského inženýrství na plánování a řízení krizových situací. Nebylo to těžké udělat přijímací zkoušky, mě pomáhali vyučující z UJOPu. Teďka jsem v prvním ročníku na ČVUT, na fakultě informační technologie. A teď studuji na České zemědělské univerzitě a na ekonomické fakultě. A přijímací zkoušky nebyly těžké. Doporučila bych, abyste uživili ten čas na kurzech, ten volný čas. A protože na univerzitě budete studovat hodně, a tak uživěte, cestujte a mějte se fajn.